Jak jsi užila účast na Miss Earth? Já jsem si to moc užila, protože to byla pro mě neskutečná životní zkušenost. Byl moment, který ti tam překvapil, co se týká organizace a podobně? Asi ani úplně ne, co se týká organizace, protože všechno tam v podstatě jelo tak, jak mělo, až občas na některé výkyvy, co se týká našeho call timeu, když byl třeba v 9 a nakonec jsme odjížděli v 11. Ale třeba co se týká jakoby holek, protože samozřejmě každá z nás byla připravená jinak, takže mi chvilku trvalo, než jsem se trochu rozkoukala, ale jinak to bylo všechno v pohodě. Panovala mezi váma rivalita? My jsme byli rozděleni do třech skupin, já měla tu první a musím říct, že jsem měla asi štěstí, protože jsem měla dobrou skupinu a my jsme problém neměli, ale zaslechla jsem nějaké věci v těch ostatních. No takže se pochlup, jaký ostatní věci? No v ostatních skupinách jsem zaslechla, že třeba holky zamykaly dveře, aby se tam ta druhá nedostala do koupelny a tak, takže rivalita. Jak probíhal finálový večer? No, finálový večer pro mě byl poměrně hektický, protože vlastně mé šaty se rozbily, takže mě hned oblíkli do jiných, které tam měly jakoby připravené, kdyby se cokoliv stalo. And it's the Czech Republic! She has been a professional dancer since she was young and she has already represented the Czech Republic at the World Championships. Czech Republic! Potom vlastně, když už jsem byla vyhlášena do top 16, jak jsme tak převlíkali do plavek, což bylo, na co jsme měli 4 minuty, takže to bylo poměrně hektický, protože jsme běhali skrz tu arénu do prostoru, kde jsme měli věci, tam nás oblíkali, všichni nám pomáhali a běželi jsme zase zpátky. No a poslední věc, co se vlastně mi přihodila, bylo, když jsem si měla vzít svoje zlaté šaty, tak jsem přiběhla do té místnosti a moje zlaté šaty nikde. Takže jsem tam takhle stála v těch plavkách a čekala, co jako bude. A do poslední sekundy jsem neměla šaty, oblíkli mě znovu do jiných šatů, kterých jsem neměla, takže jsem měla na sobě prostě zlaté šaty, které jsem v životě neviděla. A v poslední sekundě našla, takže jsme to ještě rychle převlíkali a nakonec jsem měla aspoň svoje šaty, ty poslední. Volná disciplína proběhla dobře, to byla vlastně talent competition, já jsem tančila, měla jsem vlastně minutu a tančila jsem latinskoamerické tance a myslím si, že se mi to povedlo. Jak jsi cítila, když vyhlásila do top 8 Českou republiku? Úžasně, protože já vlastně celou tu soutěž jsem se snažila užívat a nesnažila jsem se přemýšlet nad nějakým výsledkem. Samozřejmě člověk se snaží reprezentovat svoji zemi co nejlépe může, ale je tam 85 holek. A myslím si, že i pro tu porotu dost těžké vybrat, která je ta nejhezčí, protože je tam opravdu hodně faktorů. Takže když to vyhlásili, tak jsem byla prostě nadšená a dochází mi to ještě teď všechno v průběhu, co vlastně se za ten půl rok, co jsem se stala Českou Miss Earth a i za tenhle ten měsíc, co se všechno odehrálo. A konkrétně tvoje favoritka, to byl kdo? Moje favoritka bylo Tajsko. A co říkáš na vítězku Miss Filipíny? Já si myslím, že vyhrála ta správná, protože oni chtěli tento rok, aby vyhrála holčina, která je hodně, hodně chytrá ohledně těch ekologických věcí a ona se tomuhle opravdu hodně dobře věnuje, přece jenom je to filipínská královna Miss Earth, takže si myslím, že má ty zkušenosti už předtím, protože to dělá ta stejná organizace a teď může akorát ukázat, co v ní je.